I wish you all the best in this conference. Please. Jsem rád, že máme úvodní části našeho Rectimu 23 za sebou. Ještě raději jsem, že přes pandemii se nám podařilo zajistit spoustu význačných hostů, kteří jsou tady fyzicky, nikoliv duchovně. A doufám, že se podaří prezentovat spoustu našich zajímavých vědeckých výsledků a že o to ti kolegové ze zahraničí projeví patřičný zájem. This is the only shift.